a já ja by som prešiel na inú tému. To, čo jsem tu už nadstínil předtím, keď jsme se to jako neformálne bavili. Mňa by strašně zaujímalo v tej Gen AI dobe, že taký ten rozdíl mezi Spojenými štátami a Európskou úniou, čo ste si všetci všimli, že kopa firiem, naposledy to bol Apple, keď nánsli svoje ai prostě už automaticky to releaseujú pro Spojené štáty a pro Evropu je to vždycky s otáznikom, že možno bude niekedy a možno aj nikdy. A proč to tak je? Hmm. O tom můžeme možná všichni polemizovat a říkat si, kde bude ten skutečný důvod, protože jako do spousty z těch věcí možná jako do zákulisí nevidíme, který tam potom bude. Můžu zatím mít jako i politické důvody, finanční důvody. Každopádně třeba, když by to se měl podívat jako na ten právní pole, který já tam vidím, který podle mě je trošku problematický, tak je vůbec jako způsob, jakým poslední dobou Evropská unie jako reguluje věci a jak se jako k věcem staví. Protože myslím si, že v tom je jako dost unikátní v tom světě kdy veškerá ta, teď ta datová digitální dekáda, s kterou oni chodí, jako Digital Service Act, Digital Markets Act, GDPR, všechny tyhle ty jako data acty a AI acty, všechno to jako začíná být postaveno na nějakém principu odpovědnosti toho samotného subjektu. To znamená, že ten zákon nebo ten předpis, on vlastně jako nestanovuje v podstatě nic. On říká, hele, tady jsou nějaké obecné principy, nějaké obecné pravidla, obecné zásady, ale je na každém z vás, abyste si vyhodnotili, jak k tomu přistoupíte, jak to odregulujete, jakým způsobem to nastavíte. A vlastně pro Evropskou unii je to strašně pohodlné, protože oni najednou nemusí vymýšlet jako konkrétní pravidla, jak jako ty věci regulovat, ale vlastně přenáší tu odpovědnost, jak to regulovat na ty samotné subjekty, na ty, na ty kteří jako vyvíjí nějaké ty činnosti. Což je jakoby obrovská a jako, jak jsem těch sledoval Survivor, je to obrovský terž na zádech toho, že najednou někdo a z Evropské unie prostě přijde a řekne ti, No ale kámo, ty jsi to udělal úplně jako blbě, jo? Jako ty jsi vůbec nepochopil ten princip a máš to celé nastavené špatně a ty máš tu odpovědnost, ty jsi to měl vyhodnotit sám, tady máš prostě pokutu, nebo tady máš prostě, tady ti položíme ten biznis, ani nemusí pokuta, nebo ono to může být jenom jako mediální průser, že, jo? že prostě Facebook porušuje prostě GDPR, jo? všichni jděte pryč, ať to třeba není, asi to Facebook to netrápí. Ale, ale, jo, to jsou jako ty problémy, kde já vidím, že prostě se z té Evropské unie jako spoustu z těch firm jako snaží stranit, protože prostě opravdu ty regulace za prvé hodně a za druhé je nastavena tímhle svým způsobem. Ruskem. Jde tohle s tou cestou GDPR, jde tím i třeba kybernetická bezpečnost, co se chystá. V podstatě DSAčko, DMAčko, všechny tyhle jako digitální akty jdou tím, tím tou cestou. Tady jsou obecné principy, jak si to nastavíš a zreguluješ, už je jako na tobě. My už to jako neřekneme, jako Evropská unie nebo jako zákonodárce. Jo, a je to prostě vlastně velmi neurčité a často jako neuchopitelné. A vždycky se jako čeká na někoho, kdo to jako první vykopne, kdo otestuje, jestli to funguje nebo nefunguje. A, a buď se v tom jako ostatní přidají nebo ne. Typickým příkladem, možná se to chytli, teď minister Sanovek Gen AI, je, jakým způsobem Meta přišla vlastně s tím, že buď se jako dáte souhlas s marketingem, anebo zaplatíte prostě jako prachy. Uh, a, začala s tím Meta. Ona to začala udělal na základě rozhodnutí Jirského dozorového úřadu v rámci GDPR, protože on v tom rozhodnutí řekl, že by jako teoreticky byla přípustná možnost, že by jako alternativou k tomu souhlasu byla jako nějaký poplatek. Jo? velmi jednoduše to teď říkám. No a tím, že se našla ta jako jedna věta v tom 50 stránkovém rozhodnutí, tak, tak se toho meta chytla, začala to dělat a chytly se toho mediální domy, chytly se to jako další firmy, protože vlastně u té mety to vypadalo, že to jako funguje. Jenomže teď zase vracíme k tomu, že ty, ty regulátoři ukazují, hele, tenhle ten váš postup, to vaše nastavení, ten mindset, kterým se tam šli, vlastně asi není jako v souladu s těmi principy, takže jako teď to asi půjdeme tou vlnou spánit zpátky, kdy GDPR to jako pryč, tyhle ty pay or okay koncenty. A to je vlastně třeba ten příklad, jako uh -huh. vyvíjej něco, kde prostě nevíš, jestli ti za půl roku, za čtvrt roku, za rok, prostě přijde někdo, kdo ti řekne, nemůžeš to dělat, kámo, děláš to prostě špatně, jo. A, a teď jako máš možnost, buď si tak velký, že prostě to zaplatíš a ty pokud ty jako přejdeš, nebo prostě ti to mediálně nepo, ne, jako nepoškodí, anebo to prostě ten biznis tady zavřeš a půjdeš to dělat někde, kde ti jako nikdo vlastně do toho jako skákat nebude. No a říkat, jak to máš jako přesně dělat. Respektive nebude na tebou pořád to, ten byč toho, pokud existuje nějaká pravděpodobnost toho, že prostě to dělám špatně, tak mě někdo může zkontrolovat a dát mi prostě nějakou sankci. Takže při takých těch jako nových věcí v Americe jsem doma, v Americe si to vyzkouším a oni pravděpodobně přemýšlejí nad tím, že v Evropě jako nechcem hmm. být ten první a i za cenu toho, že prídem vlastně o tu výhodu toho, že mám celý market pre seba za začátku, radši počkám, by mohla Evropská unie nakopať. A buď mi ta technologie dospeje jako v Amerike a budeme mať ľahšiu tú cestu na ten market, alebo ma niekto predbehne a v zápěti príde ma já. To, tak to já vidím ako so všetkými tými GNI a podobnými záležitostmi. na tom Apple mě štve strašně jedna věc. My jako end users jsme brutálně prohráli v tomto. Protože jako já kupuju za 50 litrů krabičku, která je dummy as hell, které jdu do Ameriky a najednou je to prostě zase smartphone. Protože já kupuju strašně málo funkcionality za ty samé peníze, co ten Američan. No, to jsem... mě hrozně vadí. To je jako tom. pravda, ale skoro to já to vidím opačně. Já keď si chcem založit jako firmu a ta firma je jako hodně inovátorská, používám ne, já je všetky moderné, prostě je slova, které tě napadnou a... Prostě tam to polo je neorané, nikdo to poriadne neví robit a já mám nějaký super nápad. V Amerike mi v podstatě jako nič nehádže velmi jako polenka pod nohy a navíc tam beha kopa investorů, kteří drží v ruke doláre a iba hladají, kdo si jich vezme. Možná se to teda trošku už jako zmenilo s tím jako VC kapitol, ale stejně, stejně to je jako stále jako iné, jak v té Evropě. Když to Evropě ty investory možná nejsou taky jako agresivní z toho důvodu, že vědí, že tam jako sedí nějaký ten regulátor, který vlastně jako neví, co chce, ale vo chvíli, když jako uvidí, že něco může být zlé, tak zakročí. A to je jako vidět, že ta Evropa je jako pro ty inovátory horší, jak, jak Amerika. A teď je otázka, že či nedává jako z pohledu právnického zdrhnout do Velké Británie, kde si někde jako na polceste. Tak začneme asi tím, že tím se jako nepomůžeš, <laughs> <laughs> ne, jako Jirka to zmínil, že jo? ale jako zase pojďme si říct, že Evropa je trh. A ten trh prostě jako bude pro někoho zajímavý nebo není. A je úplně dnes společnost založená v Česku, Polsku nebo v US nebo UK. Pokud tady ty služby budeš poskytovat, vždycky to budeš muset řešit. Ať už je to GDPR, nízká, cokoliv jo. jiného. No, takže tím se to jako nedá, nedá obejít. A ono to pak jako stojí a padá na tom, že v konečném důsledku tady těch lidí jako zase není málo, jo, ale ty produkty si prostě kupuje spousta lidí. Takže podle mě se to tady jako dostane, možná s nějakým jako odstupem času, s nějakým spožděním, když si jako to tak nějak jako otrkáme a zjistíme, že to dává smysl a že ty peníze tam prostě jsou, tak ty peníze vyhrajou. Já si myslím, že to ale jako ten vývoj a jako tu expanzi Evropy jako zpomaluje. Jakože bez pochyby ve chvíli, kdy se něco reguluje, tak se to prostě jako musí zpomalit, než, než když se tomu jako nechá volný průběh. Otázkou je, a teď zase bych trošku navrátil té advokaci a tomu našemu řemeslu, to, co děláme. Otázkou je, a jak to jako bude do budoucna, jestli vlastně třeba jako opravdu už časem nebudeme v rámci té regulace jako krok napřed v tom smyslu, že se jako objeví opravdu Amerika je prostě typický trh toho, kde jako dokud nevznikne problém, tak to vlastně jako nikdo neřeší. Ale ve chvíli, jako ten problém vznikne, tak už jako je to problém. Takže já si myslím, že jako ta Evropa jde víc tou cestou jako té prevence, což my jako advokáti vlastně taky děláme primárně a prodáváme jako prevenci, že jo. a ta bohužel způsobuje nějakou zpomalení toho vývoje a nějaké jako expanze. Uh, ale je to špatně, ale já asi nejsem ten člověk, jako co to může jako hodnotit a vlastně ani jako nemám páku tohle to změnit, no, podle mě. No, hele, jako takhle, o, zase pojďme to říct z jiného úhlu pohledu. Jestli se bavíš o tom, jestli to je špatně, o, tak pojďme zase říct, že jako tu, tu, pozitivní stránku. O, to ony ty předpisy jako v konečném důsledku oni to všichni jako myslí dobře, jo, a teď to jako nechci, nechci říkat, že když to myslím dobře, tak to podvedení je správně, jo, ale když se nad tím zamyslíme, tak spousta lidí hejtuje GDPR. No, ale vlastně jako co ten předpis říká špatného? No, no jako ve výsledku nic, on hlavně GDPR jako nic nezakazuje, že? GDPR tak. říká, jak, jako, jak to dělat v nějakém jako no. správném režimu, jo? respektive jak jako zpracovávat tak, aby to tak. dávalo smysl. Teď teď spousta lidí, že jo bude hejtovat AI protože to vidí jako stopku AI v EU, ale zase jo, ten, kdo to četl, tak si jako řekne ten předpis, neříká nic špatného, prostě říká, dělejte tu AI bezpečně, ať je to transparentní, ať všichni ví, jak to funguje, sdílejte data, No a pokud je to rizikové, no tak nejprve to nechte projít nějakým posouzením rizik, které prostě nejsou věci, co nám budou jako škodit. Jo? Jako, to prostě ty, ty principy, co jsou v těch předpisech, tak oni jako nikdy neříkají hloupost. Jo? Je to jenom o tom, že ta cesta k tomu je složitá a znamená, že to jsou prostě administrativní práce navíc a certifikace a nějaké posouzení schody a tak podobně. Ale vlastně, když se nad tím jako zamyslím, tak já jako spotřebitel bych za to, to měl být strašně jako rád, jo? protože zase nakonec ten předpis říká, když tady bude nějaká služba, tak ta služba by jako neměla krást moje data, když to nevím. Já bych teoreticky <laughs> měl mít možnost jako být ovšem poučen. Já mám spoustu práv, co prostě v Americe si v můžu nechat zdát. A když no, si tady počkaj, prostě počkaj, koupím zasta, zasta, nějakou tu chytrou technologii, tak bych měl mít zase jistotu, že prošla nějakým testováním a je fakt bezpečná. Když jsem business, jo, to už ta věc je jako jiná, pokud mě to ubere jako spotřebiteli nějaké funkce, no, tak jsem smutný. Ale v konečném důsledku, když si čtu prostě nějakou diskuzi na Facebooku a tam si prostě Pepa tady z horní dolní stěžuje na to GDPR, no, tak se to musím zasmát, protože jako ten člověk prostě reálně neví, o co go a neví vlastně vůbec, co ten předpis říká, že mu to má pomoct. No a teraz jsi si hovoril, že v Amerike, že v Evropě máš prostě jako, jako nějaké zákony a pravidla, které jsou pro tebe už pozitivné a v Amerike by si si o tom mohl nechat zdát, tam nič také není. Tak daj nějaký příklad něčeho takého. jaký je tam rozdíl. Spotřebitelská úprava. Ale... Čo to znamená? Jako 14 dní na odstoupení od smlouvy, když nejsem spokojený uh -huh. s ničím, jo. Všechno, jako práva podle GDPR, že jo? jako stížnost, ať už to bude vysvětlení, cokoliv, jo? tyhle věci oprava dát. A ten AI, toho, jako když to vezmu v konečním důsledku, to, že já si koupím teď ten produkt On bude mít na sobě nějaký C, že prostě prošel testováním a že ta data jako nejsou diskriminační, snad ho snažili se o to a tak podobně, to není jinde. jo. Teď jako teď v zahraničí to bude možná vznikat, protože v Evropě je to standard a oni to stejně musí řešit už kvůli té Evropy, tak pak se tam třeba jako dostane, ale to jako není jiné. Asi jako by default, jako máš pravdu, jako děláš tu AI, děláš jí co nejlíp můžeš, a tak jakodohle projdeš nějakým jako testováním a ty ne, ale když se ti zblázní a udělám z něj prostě totálního rasistu omylem, tak já mám nějaký jako papír, že hele, ale já jsem fakt udělal všechno pro to, aby, aby to nebyl rasista a nevím co a, a nenapadal tady hmm. prostě nějaký lidi blabla bla. a vím, že prostě ta firma udělala maximum pro to, aby, aby to bylo jako podle nějakých jako basic principles, hmm že jako nemůžu jen tak jako jít a udělat si prostě rasistu, který mě bude automaticky postovat na Twitter, linkáč a tak dál, že to jako... Jo, možná vlastně Pavel tady řekl docela dobrou věc a to jako... možná to tady nějak vyplnulo, možná jsem to řekl i já, já už nevím. A... <laughs> ale, ale že prostě opravdu jako ty předpisy tady nejsou od toho, respektive jako pokud někdo někde tvrdí, že nám někde něco jako zakazuje, nebo že prostě to, ty předpisy jako nikde většinou nic jako nezakazují. Oni jako akorát říkají, jako co by procesně operativně jako mělo být splněno, aby tam byl splněn nějaký jako standard, který jako ta Evropa vyžaduje. Jo. Je to typický příklad GDPR, je to ta nízká, jsou to jako DSAčka, DMAčka, všechny tyhle jako srandy, co jsou kolem, takže... Takže, takže, tak, takže no. teď jako záleží, že jo, ho za koho kopem, no. vidíš, že jsi pověděl, že jako, jako Evropa bych měl mít hmm. nějaký právo na to, vědět o tom, kdo zpracovává moje data a tak, a tak dál. Poslední kauzy, že jo, co je Facebook a Slack a tak dál, že máš prostě by default, seš opt-in. Prostě sdílím svoje data s Facebookem, aby je hmm. mohl zpracovávat moje hmm. obrázky. Proč nemám v té Evropské unii jako by default opt-out? No, to, to, je otázka, proč my obecně ve všem přecházíme do opt-inu v evropské regulaci přes opt-outu. Ten základní důvod je asi ten, že prostě by se měli ti uživatelé jako vědomě rozhodovat o tom, co se s těmi jejich daty děje, ať už jako jde o jejich kontaktní údaje, o nějaké jako využití těch dat a tak dále. Proto jako se o to opt-outu jako upouští, protože je vlastně jednodušší zneužitelný. A to, co je možná jako to, na co jako narážíme, je prostě, a to už možná není ani právní problém, ale je to, že jsme prostě jako přehlceni jako informacemi a jako celým tím, jako, že vlastně dneska jako, ono je vlastně výsledku jedno, tam nebo opt-out, pokud je to jako dobře informačně naformulováno, nastaveno, tak to prostě jako funguje v obou dvou případech. A proč nepoužívá opt-out ta regulace, no je to prostě to, že je mnohem menší pravděpodobnost, že ten člověk jako vlastně bude oklamán u toho optinu než, než tím optautem. Pokud bychom šli opravdu tím jako skutečným optinem, který je prostě jako svobodný, dobrovolný a tak dále, že? což je často jako spochybnitelné. Já mám kupu otázek AI, takže nevím, to či se mají jako, tak to je dnešná, dnešná téma. No mě stále trápí jako ty ty rozdíly a trápí má, a, a to jsme si jako odpovědali, ale potom má trápí jako nějaká jako regulácia a v pohledě Představ si, že, že v budoucnosti, když to všichni tlačia, že nebudeme mít straší že budeme mít skutečně Gen které je schopné prostě, já nevím, samo se sa zdokonálovat, uh, tvořit nějaký content samo od seba, a podobně. A uh, my tu máme jako kopu zákonů, které hovoria o nějakých jako, právách, vlastnických právach, ale všetko je to prostě ako vytvorené tak, že, že ta entita je člověk, nie nějaké Gen a Ako to toto vyzerá z nějakého vášho pohledu do budoucnosti? Tak to si myslím, že se nezmění. No jakože když se pobavíme o tom jako úplným základu, že u nás v Česku prostě práva a povinnosti může mít člověk nebo firma, Osobě. tak s... pojďme mluvit česky, že jo? jako pro ty lidi, co nejsou právníci. <laughs> a tak to jako není něco, od čeho bychom opouštili. Jako v životě se nestane, že existuje něco jako AI, stroj, krabička nebo software který by za něco mohl odpovídat. Prostě vždycky tady bude někdo, kdo to provozuje, někdo, kdo to vyvinul, nebo kdo to nasadil do svého jako podniku a teď s tím nějakým způsobem pracuje a těm to můžeme přičítat k tíži. Ale taková ta jako představa, že nám vznikne něco jako odpovědnost chatbota a že ho někdo za trest vymaže, nebo já nevím, jo, jako, co by se tam mohlo stát, to nevidím jako za realitu nikdy, to se prostě nestane. No, takže tak, jak někdo zneužívá dneska lidí, tak může jako zneužívat tu technologii, to asi hmm. jako zůstane. On je to ale, prostředek. Ale ne? ve firmách vždycky bude zodpovědná ta firma in the end of the day. A nebo když je, je, prostě je, je potřeba hledat jako ten, kdo vlastně na konci ten odpovědný bude. Pavel už řekl, může to být buď to ten, kdo to jako vyvinul, nebo ten, kdo to nasadil, ten, kdo to provozuje. Ale na konci to prostě vlastně vždycky bude Nějaká osoba. No dobré, pojme ďalej, pojme jako do uh -huh. úplně sci-fi éry, okay. hej, lebo tak jako jsme <laughs> v tej dobe, hej, a jako polemizuje sa tu o tom na různých jako prostě poliách, už končí a zelenou maskom. tak představ si, že naozaj budeme mít jako ako, jako gen AI, prostě jako naozaj ako artificial Inche intelligence, hej, co to může znamenat z pohledu nějakých prostě právnych predpisov softwaru. Představ si, že ten software je schopný se sám vyvíjat, je schopný niečo urobiť, že to je jako entita? Bude to challenge pro právnický svět? No, jako to, co já si umím představit, a to, co bude jako ten problém, bude jako to, že se ty firmy dostanou ještě do větších jako důkazních nouzí, respektive vytvoří to jako nové oblasti a prostředky, jakým způsobem se buď to jako vyhýbat věcem, nebo jakým způsobem jako se zbavovat odpovědnosti. Jako já si umím třeba představit, že velmi brzy, pokud něco takového vznikne, a to už vlastně možná může být i dneska, kdy já třeba budu v rámci nějakého trestního řízení a budu tam prostě jako fotky, na kterých jsem zachycený, jak kradu tak já prostě můžu začít jako spochybňovat ten důkaz říct, hele, to je jako vygenerované AI, že jo, jako já, to nejsem vůbec já, jo, je to něco, co prostě jako vůbec nebylo vytvořeno. Jo, a teď jsme najednou jako v nějakých procesních důsledcích, které, kterým se ten zákon prostě budou muset vypořádat, jak se k těm vlastně důkazům prostě bude přílížit, jak se bude zkoumat to jako pravost a tak dále. Pokud dojdeme už do té fáze, že to je prostě úplně AI, která funguje, myslí sama, přemýšlí, tak to je jako to stejné. Tam už potom můžeme prostě říkat, hele, ale my jsme jí to nezadali, my jsme, my to neprovozujeme, to už se jako vytvořilo jako samo, a potom jsme v nějaké jako důkazní nouzi toho, kdo to teda udělal, jak to udělal a tak dále. To já vidím jako problém třeba. Kou, že dokud nejsme v nějakém Star Treku rok 3000+, plus, kde už jako fakt máme práva strojů práva programů, což se tam jako prostě jako... Řekněme no, ale... si, že pár stovek let nebude, jednou se to třeba stane, že jo? Ty jsi řekl, že nikdy, ale ono to třeba fakt může přijít. ale, to ono, to, prostě, já bych to jako fakt přidunal k tomu zvířeti, jo. My prostě dneska jsme v situaci, kdy já odpovídám za to, co jsem na ten svět jako přivedl a musím to nějakým způsobem jako na to dohlížet. Takže jako dneska se nemůže stát a v důležitý době se prostě nestane, že by někdo do světa vys, vypustil program a nebudeme to že by jako hmotný jo, že to prostě bude nějaký jako robot jo. že se bude prostě chodit a bude tam mít nějaký jako super software a v úvozovkách přemýšlet samo. Tak stejně tady bude někdo, kdo to vytvořil a kdo za to jako v konečném důsledku tu odpovědnost ponese. To by prostě jako nefungovalo, aby šlo dneska něco vytvořit, pak to poslat, aby splnil to, co já nechci, aby někdo věděl, že jsem udělal já, a pak dát to toho ruce pryč. Jo, to Ale prostě tak... už jenom z těch jako praktických důsledků, jo. Protože jo, jako kdo, kdo by potom za to jako fakt nesl tu odpovědnost, jo. Protože kdyby to byla ta AI, tak to vytváří strašně velký prostor pro jako zbavení se odpovědnosti, že jo, za všechno. Já, já, to, já to zjednoduším, že jo, když to vemeš do principu toho, že jsem vytvořil robota, který může zabíjet lidi já jsem mu řekl, běž a tady tohle je Franta a zabij ho. On půjde a zabije Loizu. Kdo je zodpovědný za toho robota? Jo, jakože ten robot hmm. se spletl, udělal chybu. Ale já, jako já nevím, tady nějaký generál jsem mu řekl, jde zabít prostě tady tohle Franta. A ty si málo sci-fi, Tomáš, jakože <laughs> to by <dnes rozumíš> se <laughs> sám, já, že ho zabíjí, že? <laughs> já jako vidím, že, <laughs> že oni jako chalani se jako brání a nechci úplně jít do toho jako velkého sci-fi, ale uh, já teda jako tež si nemyslím, že nás tu nejaké jako ovládne a že to bude prostě scénář jak v Terminátor 2. A, ale snažím sa vás trošku challengeovať aj z toho důvodu, že to je v dnešnej dobe ako veľká téma. A vlastne tak je to hodne nepredvídateľné, hej? lebo dva roky dozadu nebyla žiadna Gen AI, prostě jako, že keď si mal hlasového asistenta v autě a povedal si mu, pustí mi random pesničku, tak on ti nejakú pustí a povedal si mu, pustí mi další random pesničku, tak byla tá istá. Hej? Ale teraz sa s tebou ako normálne porozpráva a funguje ako úplne niekde inde. Hej? Tá, ten, ten svět jako fakt zažil prostě nějaký jako shift, já nevím, z té doby plastovej do doby AI. A, ale já si myslím, že jako právně na to prostě jako nie jsme, nie jsme ready. He, a je otázka, že či to bude jako nějak rychlo akcelerovat, jako kopa lidí tvrdí, že hej, a za chvilku fakt jako tu budeme mít umělou inteligenci jako v Star Treku. Já si myslím, že asi skôr nie, že jako AI neukradne moju práci, ale ale je to prostě jako, jako ťažko povedať, co bude za dva roky. A proto se vás snažím jako challengeovat, protože já si myslím, že k tomu ta Evropská unie jako tiež trošku smeruje. Že oni teraz jako takto zakukají a vlastně jako nikdo neví, co bude. Helebo ten svět se hýbe hrozně rýchlo a v legislativě je strašně těžké se hýbat tak rýchlo. Co můžu garantovat, je to, že jako to právo nikdy nebude napřed. Nikdy. Jako, jako opravdu, právo reaguje na věci zítřka, včerejška, zatímco my už jako žijeme v zítřku, že jo, jo takže jako, a to nemus, nebavíme se o AI, tady se bavíme jako o jakýchkoliv technologiích. Dneska vlastně jako se doregulovávají věci jako internetu, že jo, jako obecně to, jakým způsobem je odpovědnost za obsah a tak dále. Jo, jsou prostě věci, které to právo prostě reguluje se spožděním a vždycky bude, jo. A to, že to v Evropě regulujeme třeba jako výrazněji, než třeba v jiných jako z kontinentech, je otázka druhá. Ale jako to, co můžu určitě garantovat, je, že určitě jako nikdy z právního pohledu nebude žádný stát na světě nachystaný na to, co prostě jako může přijít. Nikdy. To, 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 to jestli bych něco pak podepsal krví svou, tak je to tohle Doufám, že i tvou. No. <laughs> no. Já, jako... Ne, ale jako, zase ono to v tomu fakt jako všechno směřuje. Jo? Protože když se pováme na ty předpisy, co dneska máme, Jo, tak jako co říká ten AI. -act. Někdo to vytvořil, tak musí být zodpovědný v tom, jak to vytvářel. Pak máme nějakou směrnici odpovědnosti, zase řeší, pojďme řešit, kdo to vytvořil, kdo to provozoval, kdo to kam uvedl. Pojďme řešit nějakou transparentnost a, a zjišťovat vlastně jako, když jste to vyvíjeli, tak abyste to jako vyvíjeli takovým způsobem, že víme, jak se to rozhodovalo, jo? víme, proč to udělalo to, co to udělalo. <laughs> To je A... jo, pojďme se bavit o tom, že třeba jako to právě ta vysvětlitelnost, ta transparentnost je možná sci-fi, ale směřuje to k tomu, že my se, ty předpisy prostě se to snaží tlačit do té roviny, někdo to způsobil, ale ten stroj to nebyl, tak pojďme se podívat na toho vývojáře nebo na toho uživatele. Hmm, takže vlastně, ale ty si popísal jako důvod, proč hmm. některé ty firmy vlastně do té jako hmm. právě s touto technologiou, která vlastně, jsem nechci že by byla škodlivá, ale jako není až tak předvídatelná, Uh, nemůžu hmm. vlastně jako, jako, ich legálne oddelenie oddělení hmm. pravděpodobně povie, že jako Evropa je pro vás stopka právě kvůli tomuto. Hmm. Že vy té vaše technologii až tak moc nerozumíte, aby abyste mohli prostě bezpečně jít na evropský trh právně. Hmm. Hej, ta technologie je samozřejmě bezpečná, ale je to nová technologie, která funguje jinak, hej, Ako ta, ten determinismus tam prostě A, nie je. Ono to skončí jinak, že ho? prostě bude pojištění. <laughs> budou, věci typu jako samozřejmě v B2B kontraktech SIS, ale pak vůči těm spotřebitelům stejně když prostě to auto někoho přejede, no, tak někoho přejede, že a někdo za to prostě jako si to nakonec odpíkat musí. k tomu soudu, Tesla no. ti zaplatí pár desítek tisíc a, a, ty jsi zase no, he, no. To, to se jako dostáváme k téme, kterou já ja jsem si no. to jako nachystal, že vlastně tu vzniká priestor na jaké zmluví, například jako máš pojištění auta a zodpovědnost za škodu a máš pojištění za škodu, keď máš autonomní vozidlo. Hmm. Hej, to momentálně jako není, ale jako vyzerá, že něco také bude, jako pojištění z odpovědnosti tvojho AI. Ale je, to jsem slyšel hrozně zajímavou diskuzi, a už je to nějaký pátek, že právě pojistka na Teslu je levnější, protože oni vyzvěhujou tomu, že ta Tesla nenabourá, protože má všechny tyhle ty asistenty, než tobě jako člověku. Pro... Jo, že jako to je docela jako dobrá, dobrá klíčka, že koupím si testlu, protože má ty všechny technologie, takže ona jako nebude až tak bourat. A když už se to stane, tak jako to je fakt jako velká hmm. náhoda. Hmm. Ale jako nakonec asi jo, nakonec to může, když budeme v tom já robot světě, kde každý bude mít doma prostě tu svou jako AI toho robota, tak prostě to může fungovat takhle, že jak si dneska pojišťuju pejska, tak si prostě pojistím toho robota. A, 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 teď jako zase ještě, pojďme, Až mi ho někdo hackne. <laughs> pojďme, pojďme, trošku dál, jo. ono to zase není něco, co by dneska neexistovalo. Jo, my už dneska známe škodu způsobenou vadou výrobku, jo, nebo nějakým nebezpečným provozem. To už pro lidi, co ví, tak se prostě nalistují nějaký paragraf v občanském zákonníku, který prostě reálně říká, že když provozuješ nebezpečnou věc, tak prostě Já odpovídáš za to krvou, riziko, co tam je, úplně a, a stejně, stejně jako u těch výrobků, jo, to je vlastně stejný, prostě dneska, někdo vede na trh výrobek, tak nikoho jako nezajímá, že prostě to jako neměl úplně pod kontrolou, nebo že nejde jako do v všechny nějaké způsoby, jakým to jde Prostě to vyrobil, odpovídáš za to, teď to používají jako lidi, a pokud jim to způsobí nějakou újmu, tak stejně budou za tebou. A tohle je super, že takový to, že když se pojádáš x zpátky, každý měl cigarety, to, všichni si mysleli, jak je to dobrý, fast forward 20 let a ono to vlastně až tak dobrý nebylo, tak jsme to nějak jako těkli těm lidem a zregulovali. A jako podobně si asi umím představit to AI, že jako ono nám bude vládnout a když za 20 let zjistíme, že to asi úplně jako není dobrý, tak se bude snažit vypnout. <laughs> Jsou ty inzeráty, že jo, vždycky takový, jako kill switch operator. <laughs> Někdo tam bude se u toho tlačítka s proudem. <laughs> Víš, ale ty, ty, chceš ještě zůstat v minulosti, v budoucnosti, nebo se můžu vrátit zpátky? No, vrátíme se zpátky. Já bych jako rád zůstal v budoucnosti, mě baví ty témy, ale vidím, že tě tu něco hryzí, tak se pýtaj. Ne, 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 já mám ještě jednu právě téma kolem jako toho AI a to je jako OK, tak já jsem firma, mám plácnu 100 zaměstnanců, developerů, chtěl bych to zavíc u sebe ve firmě, na co bych si měl dát pozor a tak dále. Já vím, že už jste to těšili jednou. Uh, tak jakože, co jste tam těšili, na co jste si dávali pozor, protože ono, že já tomu dávám svůj kód, klientský kód, uh, kdo vlastně vlastní ty vygenerované výstupy, jakože, jak se na tohle vydíváte z pohledu práva. Tohle je něco, co mě zajímá a pak se no, můžeme vrátit zpátky toto, do budoucnosti. – Toto jako téma, jako zase, a keď se na to, co se pýtal Tomáš, pozrieme jako z pohledu budoucnosti, že ty tooly se jako zlepšují a ten vstup toho člověka se mení jako z programátora, ale na nějakého operátora a kontrolora. Tak jako představme si, že já ja nevím, kde to bude za 5 rokov, hej, keď teraz prostě mám milion tokenů a můžem tomu dať jako celou codebase, -u když budem mít 100 milionů tokenů a môžem tomu dát rich rich kontext a všechno. Takže to je i teoreticky. Ten můj produkt může z velké časti vyrobit a já můj banan rozprávám jak v Star Treku, že počítač už toto. Uh, já ne, si nemyslím, že to dojde až tak daleko, ale rozhodně se to jako posunie. Hej. Tak, tak představ si, jaké jsou tam ty challenge právě. Pojďme jako zase zůstat územně. Že... <laughs> <laughs> protože jo, teď jako všichni čekají, že prostě vytáhnu úplně nějaký jako super předpis nebo pravidlo, který nikdo nevěděl. Ale je to zase strašně jednoduchý. Jo, jakože když se vlastně popovíme o tom, co bych jako první věc v té firmě měl řešit, tak úplně, úplně jednoduše vlastně je to nástroj jako každý jiný. Takže je to AI, pojďme nechat chvilku stranou, jo, ale je to prostě cizí apka na cizím serveru, kam já hážu svoje důvěrná data, nevím, co se s nima stane, kdo se k ním dostane a kdo jiný to ještě uvidí. Takže když to jako vezmu zase přízemně, tak úplně, úplně logicky, že jo? pokud to budou nějaký moje důvěrné informace, zákaznická data, cokoliv, co nechci, aby viděl někdo jiný, tak ta základní pravidla jsou jasná. Že jo? Buď se snažit to jako nějakým způsobem anonymizovat a nestrkat nikdy do toho nástroje data, která nechci, aby viděl někdo jiný, což, jak říkáme, oproti by vlastně u všeho jiného, ať už by to byla já nebo ne. A nebo musím mít nějakou instanci někde u sebe, že jo, strašně drahou on-premovou enterprise, kde vím, že se teda tak nikomu jinou nedostanou. A to je, to, je ten jako úplný základ. A potom to není o ničem jiném, než o tom, že musím jako proškolit, nebo a co z ní byl by proškolit, jo, jako reálně vysvětlit tím lidem a ve firmě, kteří s tím nástrojem potom pracují, že to pravidlo je strašně triviální, ale musím ho dodržovat. Já jsem teď jako nedávno jsem měl jednu přednášku a tam jsme ještě s Milošem Olejníkem z Assetu jako řešili Wanderlog a on tam měl strašně zajímavou uh, statistiku. Jo. On tam říkal, že někde, někde zjišťoval, kolik sasových nástrojů se jako průměrně ve firmě používá. A on řekl, že nějaká jako malá střední firma, obvyklá firma má třeba jako pár desítek apek, co v té firmě je. A to se nezdá, jo, ale to prostě těch jako core systémů je méně, že jo? Ale pak je tam nějaký zaměstnanec, se používá kanvu, někdo má chat GPT, někdo má nějaký super nástroj na konverzi do PDFK, někdo má další svůj kalendář, tady nějaký prostě stroj na přepis konverzací s Teamsu. To se fakt nasčítá, Já jsem to u nás řešil a to číslo ani nebudu hovořit. <laughs> a, pak, a pak, když jsou ty větší firmy, jo, tak to jsou prostě stovky nástrojů. Jo. a vlastně nikdo nemá pod kontrolou, kam ta data plujou, co s tím ti lidi dělají, nikdo to neschvaluje a nikdo to neřeší. A teď vlastně my jako přijdeme s tím, že AI, hej, bacha, to je něco vlastně speciálního, tady to musíme řešit, ale vlastně se nad tím jako můžeme zasmát, jo, protože ten princip je jako z tohoto úhlu pohledu hodně podobný. Prostě pojďme si dávat pozor na to, co za data máme a kam je strkáme a jestli bychom to měli dělat nebo ne. A to stejně bude s bezpečností, to stejně bude s GDPR, ať už tam ta data jako osobní jsou nebo nejsou. Vlastně to je jako ta hlavní kon myšlenka. A když to pak přeneseme jako kousek dál, že máme jako generativní AI, ta je super speciální, protože vytváří třeba nějaký obrázky, nějaký texty, nějaký deepfakey, cokoliv, tak můžu řešit IP, což je takový jako jedno z mála specifických témat, co mě zajímá. A teď se jako, když zůstanu znovu při zemi, jo, tak se zase zeptám, proč to řešíme, jo? proč mě to vlastně zajímá. Protože já jsem si mohl ten obrázek jako doteď prostě ve malování, ve Photoshopu vyfotit na mobilu, kdekoliv, anebo si ho teď nově vytvořím v nějakým jako chytrým nástroji. A doteď jsem nikdy neřešil, jako v úplně mi bylo putná, jaká k tomu má kdo autorská práva. Jo, ale najednou víme, že cha, já je specifická, tam autorská práva nejsou. když uděláme jako hodně velkou zkratku, tak pojďme se říct to největší riziko, a když mi něco vytvoří a GPT nebo Midjourney nebo cokoliv, co používám, teoreticky to není chráněný autorskými právy. Jo. Ale první otázka. Vadí to někomu? Mělo by to někomu vadit? V jakých případech? A znovu, jo, jako 99% případů úplně to bude každému úplně jedno. Jako úplně. Jo? To, že, to, že prostě tu grafiku někdo jako vytvořil jako člověk, anebo stroj, když už na to někdo jako přijde a nebude nějak jako psychicky, duševně jako to považovat za méně cené, jo? protože to prostě není lidská práce, tak ten právní důsledek tam teoreticky je, že to není chráněné autorskými právy a to znamená jednu jedinou věc. Že kdyby ten obrázek, vytvořím si nový logo svojí společnosti a je to něco kreativního, jo, nějaký vizuály, cokoliv, tak kdyby mi to jako uniklo, tak tím, že to není chráněné autorskými právy, tak to teoreticky může používat kdokoliv i bez mého souhlasu. Že kdyby to bylo chráněné autorskými právy, já mám nějakou kontrolu. Jo? Já můžu, moje práva říkají, bez mého souhlasu, to není super výjimka ze zákona, to nesmíte kopírovat, dále upravovat, prodávat a tak podobně. No, ale teď jako, uh, když mám tady jako s nějaký ten obrázek, že jo, to logo prostě z toho, z toho chatu GPT třeba, tak uh, to teoreticky zakázat nemůžu, jo, ale prakticky, jo, první otázka. Přijde na to někdo? Jako dost dobrá a dost jako praktická otázka, jo, jako že já budu tvrdit, že jsem to prostě v noci vytvořil sám a teď jako dokaž mi, že to bylo naopak. A to je první věc. A druhá věc, já pokud to nevyužívám nějakým jako strašně specifickým případem, a to by třeba mohlo být to logo, no, ale i když u těch log, i to je jako možná blbý příklad, protože zase názvy společnosti, trademarky, že jo, tady je spousta různých způsobů, jak to chránit. Ale když to bude něco blbýho, jako nějaká fotka prostě, tak já v drtě většině případů nepotřebuji úplně chodit po světě a říkat lidem, že to nesmí používat. Jako, že neděje se to, jo? Jako, že to prostě není, to není dnešní issue úplně. A kdy, když to takhle jako poženu dál, tak ještě kde mě to může teoreticky trápit, je v nějakých jako zákaznických projektů, že jo? Že typicky, že jo, zase agentury vývojářské, po nich, stejně jak jsme se o tom teď bavili, po nich všichni chcou, aby ty IP jim prostě převedli, aby ten zákazník vlastnil všechno IP k té fotce, jo. Když zase to vezmu do, do té praxe, jo? tak ano, ono to teoreticky právně nepůjde, protože není autorské právo, nemůžu převést IP, ne, zákazníků ty nemáš práva, ale to nikomu zakázat, by to používal taky. Ale, ale, v praxi jo, zase, komu to bude jako vadit? Jo, jakože co se stane? Jo? Teď jako fakt, jako co se prostě stane, že tam teď v nějakým kusu kóru nebo v jedné fotce nebo v něčem, co vytvořila generativní AI, to autorský právo nebude. Jakože reálně to prostě není problém. Ale je to obrovský téma a strašně dobře se o tom baví, protože ty implikace jsou jako úplně jako, hů, uh, že jo, zajímavý, je to je to nová, nový to je fenomén, moje, jo. jo. Ale, ale když se jako při zemi, tak musíme bychom si najít jako fakt hodně specifický use case, kdyby mě to trápilo. Protože já si myslím, jako můj skromný názor, že ve většině případů mě ta autorská práva dneska už fakt jako trápit nebudou. Takže jako u, to, u toho loga, kdybych tam to jako chápu, že bych asi jako chtěl nějak to chránit copyrightem a tak dál, kdybych to trošku občural, AI mě vygeneruje to logo a povím mu tak a teď mě vygeneruj zelený, já si pak vemu paintbrush a vtě barvím si je prostě na oranžový a to už je vlastně ale můj výtvor, protože jsem to vtě barvil a dal jsem si tam jednu tečku navíc, to už si ale můžu chránit ne, to už je vlastně můj výtvor. Ale celý pojem toho, to že sami... to nedokáže nikdo. Ako, abo ty to nedokážeš. Jo, ale že jo, klikejme tomu, že prostě to AI si tam bude dávat nějaký prostě generated by AI whatever, hmm. kdybys to dokázal, nebo A to, to samý dobrý. kód, že jo, vemu kód, já si ho upravím, já se ještě upravím, já se tam změním název variablu neso, to už je vlastně, ale pak jako tím pádem můj kód, to už není jako ten, který nemá žádný IP s nic, já jsem vzal nějaký open source, trošku jsem ho upravil no. a ten už je můj. Takhle takhle tak to nejde, že Chor, <laughs> open source, teď se pod ní podepíšu, je to moje, jo. <laughs> to by <laughs> bylo super, ale... no. jedna myšlenka, to bych se pak vrátil, že se budou jako ty věci označovat generated by AI. To je super, protože tam to i směřuje. A ten nový AI, jak to vlastně jako výslovně říká, že ty věci, kdyby AI, bys tak jako měli označovat. Ale zpátky k tomu, co jsi říkal, že jako vezmu si nějaký teď obrázek vygenerovaný AI a změním tam tři barvy, přidám proužek a dám tam mašličku, a je to moje. No jako Aha. ta hranice je jako nejde nejde nemalovat. Já ti nikdy nedokážu říct, tak teď už si tomu dal tak kreativní vstup, že je to tvé <laughs> autorské dílo. Jakože no, hodně bych se tomu asi jako bránil, ale směřuješ dobrým směrem. Jo, kdyby si vzal něco, co vygeneruje AI a pak to celé předělal, samozřejmě to tvoje dílo. Ale že tam přidáš jako dva proužky, zníš jednu barvu, tak asi ne. Takže já povím, že já jsem inspired by AI, to je to že jak v obrazi, nebo já nevím prostě, jako když jako použiju nějaký dílo jako. Ale přesně jo, teď to prostě jako úplně geniálně podle mě ukazuje absurditu té situace pojďme se bavit jako o čem se bavíme. To je prostě úplně jako, strašně hezký hypotetický problém, jo? ale jako v praxi, kdo tohle z toho kdy bude řešit, a koho to bude trápit, jo? To, je, prostě nonsens. Vlastně nebudeme mít nikdo nic, budeme všechno se všema no. sdílet. A... A, a, a... stejně jako vlastně na začátku, jo? nějaký půl hodiny, tři čtvrtě hodiny zpátky, jak jsme řešili ta autorská práva, jo? Jako co jsem říkal, autorská práva chrání to konkrétní vyjádření, ten kód, ale o to vlastně jako stejně nikomu nejde, když to skopírujou, jako jak ty prokážeš, že to skopírovali. To prostě jako praxe dneska stejně taková, že autorské právo, a teď jako, to je možná jako hodně bold tvrzení, jo, ale... Kopeš to se? Jakože k čemu to autorské právo dneska je? kope? To je dobrý, ten podcast se mi líbí. Jako můj samarý je... na to a právníky, nic stejně nic Počkej, co, celá celá ta idea, je to, co chci říct, mm -hmm. já to ukradněm, je, ako, že chceš chránit ten biznis. Lebo jde o já, ten biznis a jde o ty mm -hmm. prachy. A keď to máš dobré ošetrené, mm -hmm. tak, tak někdy tak, o něco jde. Ale pokud si jako, ty vyrobíš logo, to si nám vyrobil a za veľa nestálo, a tak to nikdo nebude soudit. Ale mm -hmm. keby si to ukradl Facebooku a za chvilku jsme by byli strašně bohatí, tak už jako, může jít o nějaké prachy. Či, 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 jako, co tím já chci říct, že to autorské právo má jedno hezké specifikum. Na to nepotřebuješ smlouvu. To se nemusí zaregistrovat. To prostě vzniká samo v okamžiku, kdy já vytvořím nějaké autorské dílo, jsem autor, mám autorská práva, jsem šťastný. Ale ten význam těch práv a vlastně to je jako využití, myslím si, že tak nějak jako prostě upadá. V dnešní době AI, obrovské množství děl, to, zač, takže... začíná to být jako takový trošku na vodě. Když to, to co jako furt má smysl, a teď, tady je ten rozdíl, že jsou ty smlouvy, ty pokuty, ty konkurenční dložky, Ale ten problém v tom je, že to si prostě člověk musí odsouhlasit a podepsat. To no. prostě není tak, že já něco vytvořím. A teď je to samo strašně hezky chráněné za zákona. To je jenom o tom, že já si musím ty lidi prostě posadit přede mě a nechat je to podepsat. A pak to funguje. Ale z podstaty věci to tak nemůžu mít s každým. OK, takže vlastně jako primární message dnešního podcastu je, že jako fokus se na svůj biznis, chráň svůj biznis nějakých pár krátků kódu a vygenerovaných obrázků. Dobrý, audituj to, musíš vědět, co kam dáváš, to je jako rozhodně, ale, ale fokusuj se na to, aby si ten biznis a ty vztahy jako B2B primárně. 100% bych si to tomu nestavil jako nějak, jako že všechno mi tady někdo zakazuje a, a jako to není jako podle mě zdravý mindset na to jako podnikání. Jsou tady nějaká omezení, ale nikdy to jako neznamená, že by někdo jako něco zakazoval a spíš je fakt jako potřeba si vybrat to, co je důležité, no podle mě. No. Přitom to asi můžeme na dnešek ukončit. Nebo už se bavíme. A nevím, kolik to bude. Možná no, no, uděláme z toho dvě epizody. No jste to se báli, že při 20 minut si tu s vámi budeme povídat, celé. určitě. Jo. A... Ne, mě, mě baví, jak se na sebe dívá já. Zase kopeč. <laughs> no, možná ještě to ukončí, takže děkujeme vám a důvod, možná, že v budoucnosti, když to je, i k světu, si natočím i třetí díl. S tady za 20 let a řekneme si, jak jsme byli naivní. <laughs> jo, jo, to je klasika, vidíš svoji práci pět let zpátky a úplně, že proč, co jsi dělal? <laughs>